Já vás vítám u dalšího videa. Já hraju tuto hru, už jsem skoro hrál a zahrajeme si hru. Tu mám pistoli, tady mám sníle, protože mě pak nikdo neuslyší. A tady mám snipku, sice nemám ještě vyupgradenovanou, ale rovnou si upgradenujeme. Dáme si battle. Nechci snipku, já chci SMG. Tak, jednu tohle a dáme si tam věci, tak a ona udělá tohle. Ona to vybere svět. Jo. Tak je něco. Tak. A já půjdu sem, to je pořádně prostřílet. Jo. Půjdeme sem, tady se schováme, až sem někdo půjde, tak, dáme tady loupe perníček, se na to podívám na ty perníčky, tak. To 20. Aha, tak si ještě restartem a zkusíme to znova. Vlastně mě hetnu. Já se z něj zblázním. Jim taky hetnu. Tady odejdem. Tato pistole vlastně je sklovená. Sakra. Double kill. Triple kill. Headshot. Pentakill. Oni se střelili tady odsud, jo, aha. Tak to tam bylo. No a já vlastně za týden vydám livestream na YouTube, takže se těšte. Vydám ho nějak v 12:30 nebo tak, odpoledne a to mi tu loupu perníček.
Počkej, tak na něj si půjdu. No. Jo, aha, tak on mi přišel tady pod ruku někam, tamhle. Jsme vyhráli nebo ne? Jo, on měl 11, je. Hust. Takže vezmu si tohle. Nějak. Je reklama. Dokud to splníme. Jo, tady. Tak. Tak. Nevím, co se stalo. Jo, už. Jo, on mě. Doufám, že se to natáčí. Počkejte, já se jen kouknu. Tak. Já si to stopnu a uvidíme se za chvíli. Takže jsem tu zpátky. Dobil jsem pár lidíček. Nebo zabil tady. Je. On měl zabít tady odsad. Aha, tak asi tohle. Tam něco není. Ne, už vyhnutím nožem snad. Tak. Já si mě sice nic smrtí, ale... Jdu za ním a flásknu. Excellent. Takže... Tak já jsem byl poslední, no. Ale to nevadí. Není to něco řve, ale si totiž můj brácha to něco pouští. Tak se vezmeme tohle. Já mu vázím, protože oni mě fakt otravovali v tom prvním a druhém levelu, víte to? Promiňte, kdyby jsem byl náhodou tišejší, tak
Totiž mám mikrofon trochu zastláblej a nevím, jak se to dělá. Tak. On mě hitnul ze strany, to bylo dobrý. Vzhledem ti, že jsem chvilku stichnul, protože jsem se úplně do toho zahrál do té hry. Že dělám klidně z toho další díl. A pak dělám live stream. Až ten příští týden, no. Tak. Aha. Tak takhle to bylo. Tak. Koho tam máte, kluci? No, já si myslím, že to pro tohleto videjčko bude stačit a uvidíme se v příštím díle. Pa, pa.